Dá, jo? No, ne. Dobrý. Stejno mě bolí. Aha. Druhý místo, kdo je? Ty vole. Špatný výkon na konci. Mysleli jsme, že bude větší boj s váma. Gratulujeme. A třetí? Bronzový je taky dobrý, bronzový. Ty vole, bronzový, to jsou sáďky a ne přístřežení, vole. To byla jedna zatáčka jenom. Jo, hovno, vole. Jste to naběhali. Po hlavě? To je Jirka, vole, a co to je můj slyšet? Ale jsem na to přišel. Hajzle. Ještě někdo? Ty vole. 1, 2, 3. Ještě troje. Velký běhání se sáněm, abych zakázal, jo? Teď Jo, správně jak do. Kdo vydal? Jako sportovní.